Игоре, ставай до предела! Со велико ноце! Отвечу ти велико ноце, ето! О, то е ден, где съм Скайхолки. Пойди се нещо бем, а ти бъл искат свой сеску до предела. А пак ти няма... Гримай, нещо! Ты вылазь, они карабас туда не, она пасек туда. Албитку, албитку, тебе пасек отсюда реконуться. Албитку, албитку, албитку. Албитку, албитку. Ааа, с моей гонуться, типа, за выплескаться тебе псусем. Ааа, мы тут не заслужить. Co chceš? Zrobím zbyla. A proč máš to prdele opasek? Říkal jsem ti, aby si vzal karabáč. Za mnou nemohu zajít. Co? Já tě ho půjdu najít sám do prdele. Chán skurvený. Tuto si šafér a nedělej ostudu, chodí jenom za známými, jasný? Dobře, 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 a nedělejte kraviny. Dobře, dobře. Tady první koho vidím, tak ho vyprskám krásně. Aaaaaj, dobu nám se ty svině. To si mě paní volat. Dobře, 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 opravím, opravím, opravím to. No jsem měla ženě volat, nestaň. Aaaaaj, opravím, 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 já se tě nepohle, dobře. No dobře, je ti rozpuštěné, že no. A na co máš ten okrasek? Ukaču velikonosí, aby tady všichni vyprskal. Aha, nesu velikonoce? Chtěl bys tady všechny vypleskat, třeba tady toho? Jo, klidně, můžeme. A máš opasek? Ne, ale mám tuto tyč. A, tak to má. Ty na mě tak vypleskám. To má. Jo. Jo. Tak to má. A co uděláš s těma penězma, co dostaneme? A jsi si koupil lepší pomlás, lebo z toho to mi nic nedalo, žádné peníze. A ty? Já si koupím kolebešku, ty nás ty nakety. Já zaklepu, jo? No, dobře. Tak, dozadu. Koleda. Zůstce to vyparchanti malý. Dneska se Velikonoce, zapomněl si a chtěl jsem se vás vypleskat. No tak si poslušte. Dobrý sváda. Počkejte, tady donesu vám něco dobrého. Tak kluci, tady máte a užívejte. Vážně nám ta bába dala nějaké uhlí? Jo, a kolik to je peněz? Asi nějakých 40 centů. To je dobré, to je dobré, to jde mi dal. Jo. No tak tam je. Snad si dneska vyděláme aspoň 20 tisíc. Snad jo. Musíme si vězit. Respekt, respekt. Dobrý, co tu chcete?
Odi, promodí, přijde pomlaska. Ale tady žádné holky nežijou. Tak to dneska nakrně vás. Na tom jsem už moc starý, hej. Ale vidím, že jste milí, tak tady počkejte a načívám do lesu. Takže to bude, takže bude 2 miliony korun. Má papa, to bude nějaký zlata. Tady, tady, klobásky. Klobásky. Moje klobásky, jo. To jde na kůž. Moje klobásky, jo. To je dobrý, ale jako moc toho jsme dneska nedodělali. Jo, to dneska se to nepovedlo. Tak se musíme někde zajít a spočítat to. No, možno tady. Tam to je můj. No tak, pojďme tady. Tady. Spočítat. Protože to bude hodně. No, tak můžeme počítat. Pojďme. 1, 2, 3. No, kolik máš těch lvasků? Myslím, že nějakých 12 690. A nevíš, kolko to je? Normální poklad, to je krásných 50 korun. Aha, myslím, že máme problém. Naváte vše, co máte, a nic se vám nestane. Myslím, že máme problém. To si píš, že možná mají problém. No. Jo, myslím, že mají dost. Kolik čas jsem našel? Kulečovka, můžeme to zkusit na sestru. Jo, tak dáme. Jdeme. Jo, vidíte, vypraskali čas. Co za to, co mi udělalo?